Ahoj, děti, stranu 52. Nadepsanou D8. Zakončíme čtvrtým cvičením. Tak, co pak to tady máme? Jo, ono to je taková obdoba toho třetího cvičení. Zase už mi říkáte, že to zvládnete sami? No tak já vám věřím. Tak sami. Přerušte video a za chvíli se uvidí. Tak, nejdříve že jste se pustili hnedka do počítání. Ne, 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 ne. Zadání. Spočítej a napiš, kdyby tam byla náhodou napsaná nějaká kulišárna. Tady není. Tak, 8 a kolik chybí tady? Je to růžový rámeček. Do kolika jste dopočítávali? No, do 10 a potom ještě do 12. Pojďme si tohle to ukázat na dopočítadle. Tak, co to tam bylo? 8. A kolik chybí? Do dvanácti, ale zastavili jsme se na desíce. Takže do deseti přes deset. Rozumíme? Takže do deseti a přes deset. Šest a budeme putovat k jedenácti. Stavíme se u na desíce. Šest a do deseti chybí. Čtyři a do jedenácti. Jedna. Jedeme 4 a do 10. 6 a do 20. 10. 1 a do 10. 9, ale my putujeme až k 19, takže tady bude zase 9. Tak a už mě jenom říkejte čísla. Slyším 7, 8, 3. čtyři, dvě, prosím, ano, šest, osm, deset. Tak, řešení, jo, je to dobře. A co vy? Vy jste to měli taky dobře, zkontrolovali jste, porovnali jste řešení. Kdyby tam byl nějaký rozdíl, nechte si to od paní učitelky, pana učitele nebo spolužáka či spolužačky ještě dovysvětlit. Je to důležité cvičení.